okurka, vklad do budoucnosti. Chtěla jsem ještě říct... Co se tady děje? Umlč nejdřív ji. Jasně. To jste nečekali, co? Moje neprůstřelná blbost opět nesklamala. Nejdřív ten mikrofilm, Motře Pešino, spolkni ho. A žádný hrubký pohyby. A ty si lehněte na zem. Rychle! A ty je svaš. Jasně. Dej. Vysvětlíš mi konečně, co se tady děje? Jsem zaměstnanec tajné bezpečnostní služby. Ale nikdo o tom nesměl vědět. Ty hajzle! Sám si hajzl. Zneužil si ztráty paměti tady toho chudáka ke svý špinavý práci. A teď za to dostaneš nejmín do životí. Takže ty jsi mi po celou tu dobu lhal. Ale... Jak ti mám teď dál věřit? Vždyť jsi někdo úplně jiný. Ale vždyť jsem to dělal pro nás dva, abychom si mohli někde žít jako v ráji. Odpusť mi to, prosím tě. Vždyť se máme rádi. Když je to tak, odpouštím ti. Ach, má prokletá paměť. Kde to jsem? Kdo se to tady smál? Hlubo, co se to děje? Jenom klid, příteli. Bude zase dobře. No, ztratil jste paměť, ale všechno bude v pořádku. Buďte rád, že ani nevíte, co se tady všechno dělo. Oswald. Lidie. Proboha, Lidie. Co se tady děje? Vy se znáte odkud? A samozřejmě, vždyť to je moje manželka. Počkej, já ti to vysvětlím. Nemusíš, já ti věřím. Když jsme byli před 2 lety na dovolené, měl jsi nehodu a prohlásili tě za mrtvého. Vzpomínáš si? Nevím. Co to nevím přesně, co se stalo. Tady máte pistol. Mně je špatně, omluvte mě. Musím se jít probrat na záchod. Nezapomeň tu kávu. Okurka, vklad do budoucnosti. Ruce vzhůru. A žádné prudké pohyby.